Nejlepší beach tohle. Jsme na Wharariki Beach, na úplným vrcholku jižního ostrova. Je to zatím nejlepší pláž, kterou jsme kdy viděli. Běž, nebo ti skřipnu hlavu. Nazdar, nedostaneš. Máš kamaráda? On nám volizuje auto. Spit. Skvělý. Must do. Tady dlo někde končí jižní ostrov. Došli jsme až na Anchorage. Krásná zlatá pláž. Abel Tasman Track. Já si tady užívám vzadu pohodičku, opaluju se nahoře bez a moje žena maká.